sednem. Prolámalo? No, skoro nedělalo. Udělalo bac. A vezmeme. Ne toto. Toto umím. Tak říkej, A přede kočka, přede kočomota vespočítá. Kolik nití do 10. A tady máme četá. Toto neumím asi. Toto asi neumím. Vozík, vezeček. Toto neumím taky. Toto asi. Páslavečky umíš? Pásla. Hájenky. Žádlost. No, toto neumím. Umíš. Ne. Zajček v Jance umíš. U pořádku stojí ty, co nemůže skákat. Kuteškoč. A vyška. A šla na linka do zelí? Tam je?